které provedl kouč hostujícímu týmu Mendilibar, tak k tomu se vrátím až po této akci a střele Luise Garcí. Luis García je prvním střelcem nového ročníku španělské Primera División. Vynikající individuální akce a Luis García navazuje na tu svoji loňskou povedenou sezonu, ve které nastřílel ve španělské nejvyšší soutěži 13 branek. Teď potvrzuje, že by znovu měl být nebo měl patřit k nejlepším střelcům Espaňolů. Touhletou povedenou střelou ke vzdálenější tyči posílá Espanyol Barcelona do vedení.